Dopoledne jsem vyprávěl o Ondrovi, který se hezky natáhl. Ten druhý příběh je z jednoho krásného dětského pokoje. Před necelým půl rokem jsem spal u Bialoňu, Mariana, a teď mě křestní jméno. Mariana, ale ne, ale manželky. Daria, tak. Vidíte, jak se člověk nezeptá, tak pak vždycky na to. A byl jsem uvedený do krásného pokoje, kde jsem měl možnost přenocovat a děvčata samozřejmě měly svůj vlastní pokoj. Takže já vás dneska zavedu do toho dívčího pokoje, ale ne u Bialoňu. A v tom dívčím pokoji spaly dvě dvojčata. Jedna se jmenovala Patricie a ta druhá se jmenovala Petra. Máme jednu Petru tady. Pokud si dobře vzpomínám, je to tak. A aby jim maminka nemusela říkat Patricie a Petro, tak jim říkali Paťka a Peťka. Paťka, Peťka, jo? Nezapomenete na Paťku a Peťku? No a protože byly dvojčata, tak akorát jedna z nich, jo, ta Patricie byla starší, Paťka, a byla taky o 2 cm větší, výškou, vždycky trošičku jako malinko výš. Zatímco ta Peťka měla o kilo vždycky víc, takže to bylo úplně jedno. Jedna výšku, jedna akorát váhu, ale to bylo naprosto k nerozeznání. No a protože tatínek s maminkou Paťku a Peťku měli moc rádi, tak samozřejmě se vždycky všichni čtyři těšili na narozeniny. Protože narozeniny, to je úžasná příležitost. A zvláště, když to jsou dvojčata. Víte, jaké dárky kupovali? Vždycky dva a vždycky naprosto stejné. To, co dostala Paťka, dostala Peťka, jo? Naprosto stejné. A ono jim to fungovalo, protože oni se nikdy nemuseli o nic tahat, protože když dostala jedna panenku, druhá dostala naprosto stejnou panenku. Když dostala jedna modrý svetr, druhá dostala taky druhý modrý svetr. Maximálně někde takové malinké, ale to už jenom proto, že oni si něco vybrali. Naprosto stejné věci. Měli pokojíček, na jedné straně Paťka, na druhé straně Peťka. Stejné postýlky, stejné skříně, stejný psací stůl. Akorát jim to jednou zamíchal dědeček s babičkou. Dědeček s babičkou se rozhodli, že Paťce a Peťce koupí pouze jednu jedinou věc. A to bylo něco, na co se obě dvě děvčata strašně těšila. Ani netušili, dostali to jako velké překvápko a byl to tablet. Děti, kdo z vás máte tablet? Výborně. Máte ho rádi? Máš ho rád? To víš, že jo, hraje si. Jeho. Není jeho. Aha, tak je půjčený. Ale protože Paťka a Peťka vždycky mluvili o tabletu, samozřejmě oni mohli se jít podívat, mohli pracovat i s počítačem, který byl doma. Ten byl samozřejmě rodinný a mohli si tam hrát třeba něco, pokud jim to maminka s taťkou dovolili, ale oni se těšili na tablet. A tak jednou ten děda s babičkou koupili jeden tablet. Samozřejmě poděkovali, dali pusu jedna, druhá, dědovi, babičce, úžasná věc. A teď si to začali na tom hrát, protože s tabletem, no to je to tež jako s počítačem, že? Akorát je menší, akorát takový, akorát. No a tak najednou byl problém na světě. Víte jaký? Všecko měli dvojmo, akorát tentokrát měli jeden tablet. A tak si ho vždycky půjčovali, ale protože to byla hodná děvčata, tak vždycky, dobře, já si chviličku budu hrát, dobrý, tak já budu něco jiného dělat, tak měl se půjč. A fungovalo to. Ten den to fungovalo docela dobře. Akorát problém byl, když šli spát. Protože začal se řešit problém, na čím stole bude ležet tablet. Paťky nebo Peťky. Nějak se nemohli dohodnout, ale nechtěli se moc hádat.
A tak napřed jedna přišla s tím názorem, že by to bylo možné udělat tak, že by do půlnoci ležel na jednom stole a o půlnoci, no a pak ta druhá říká, no jo, ale já nebudu chtít stávat. Dokud nechoš tam, ne, to není spravedlivé. Najednou dostali geniální nápad. Přišla s ním ta o centimetr vyšší Paťka. Říká, Peťko, hele, já zajdu za mamkou, nic jí nebudem říkat, ať nám půjčí špulku niti. Ona říká, proč? Uvidíš. Mami, můžeme si půjčit nit? Na co ji potřebujeme? Ne, my si s ní chceme chviličku hrát. Dobře. Tak šli pro tu niť, donesli ji do pokoje a Peťka vysvětluje, běž na jeden konec toho pokojičku, já půjdu na druhý. Natáhli tu nitku, ustřihli a mamince za chviličku vrátili. Děkuju, už nepotřebujeme. Protože oni si tou nití krásným způsobem předělili pokoj. Víte, kde položili ten tablet? Na koberec přesně uprostřed. Aby se totiž nehádali. Takže půlku tabletu měla Paťka, půlku měla Peťka. Nikomu samozřejmě ani muk. Ráno a ke spokojenosti všech usnuli. Ráno se zbudili, těšili se na tablet do školy a pak zase ze školy a už si zase hezky hráli s tím tabletem, vyměňovali si. A večer? Přesně totéž. Vydrželo to 3 dny. Třetí den, když šli spát, ten den tatínek měl služební cestu. Odjel hodně daleko a vrátil se, jako to vdělávají správní tatínkové, když jezdí na služební cestu, vrátil se hodně pozdě. Ale to už děvčata byly v limbu. Hezky spali a uprostřed na koberci byl tablet. Přesně na půlce, tak, jak tam vedla ta nit. A tatínek, když přišel za maminkou, tak říká, co, holky už spí? Už spí. Tatínek měl vždycky jeden zvyk, že šel vždycky do pokojičku a dal pusu jedné i druhé. Já jsem to dělal mimochodem taky. Jo, když holky spaly, tak nevěděli, šel jsem jim na dobrou noc a všechno bylo v pořádku. Tatínek otevřel jenom dveře pokoje, viděl, že je tam tma, že holky spí, nerozsvítil si. Udělal 3 kroky a najednou prásk něco zakřupalo pod jeho nohama. Koukne, šáhne potom a krv by se v něm nedořezal. Protože dáreček za 3 dny vzal za své. Co s takovým tabletem? A najednou byl problém. Samozřejmě tatínek nic neřekl, vynesl tablet ven a ráno čekal, než holky přijdou. A tady je první otázka. Kdo může za rozbitý tablet? Otázka číslo 1. Kdo? Dědeček? Babička? Maminka, že neřekla? Taťkovi rozsvici? Tatínek? Nebo Paťka a Peťka? Tak, kdo za to může? Kdo říkáte, že babička? Děkuju. Kdo si myslíte, že maminka měla upozornit, že si tam má radši ten tatínek rozsvítit? Tatínek o tom naprosto nic nevěděl, že to takhle funguje. Mamince nedáme žádnou vinu. Kdo si myslíte, že tatínek za to může? Že on to rozšlápl, vidíte? Kdo si myslíte, že Paťka a Peťka? 2 rukama. A druhá otázka. Tak. A když tatínek si ráno zavolal ty holky, tak samozřejmě jim maličko vyčinil. Říká holky, ale takhle se věci nedělají. A protože ta rodina zase nebyla na tom tak špatně, takové ty 3-4 tisíce, jako nebyl problém zainvestovat, tak poslední otázka toho příběhu. Jak to vyřešil tatínek s tím tabletem? Kdo si myslíte, že koupil 2? Kdo si myslíte, že koupil 1? Protože holky mezi tím řekly, že už to takhle víckrát dělat nehodlají. A tak se domluvili,
že jednu noc bude tablet na stole Paťky a druhou noc na stole Peťky. Děti, pokud vás někdy máte tenhle problém, já za chviličku o něm budu povídat ještě s dospělýma, a chcete-li mě zase namalovat nějaký hezký příběh, ale tentokrát si už ho, já jsem to vlastně nerozdal, ten dopolední, já se omlouvám, že jsem to nechal, já jsem slíbil, že to dám to k dispozici na konci. Jestli chcete mě namalovat příběh o Paťce a Peťce a nitce uprostřed pokoje a rozšlápnutém tabletu, budu se na to moc těšit. Už jste někdy nějakému kazateli, který stál za kazatelnou, byli by schopni poslat SMS-ku, a teď to řeknu ne přímo v mobilu, ale někdy se takhle opřete hezky na té židli, posloucháte, usmíváte se na něho a říkáte: kazateli, samozřejmě neříkáte to nahlas, v myšlenkách, to, co říkáš, je sice velice hezké, ale promiň, je to příšerná hloupost. Doslova blbost. Měli jste někdy dojem, že někdo za kazatelnou říká nějaké věci, které tohle já, nezlob se, tohle já teda neberu? Možná si řeknete, prosím tě, tohle určitě bychom si nedovolili. Já vím, já vás natolik znám, že byste si to nikdy možná ani nepomysleli, nedovolili. Ale musím vám říct, že jsou v Bibli některé biblické texty, které k tomu trošičku jako kdyby mohli člověka přivést. Já chci jeden takový otevřít, protože on je hodně, hodně problematický. Je to výrok Pána Ježíše, já vám ho chci pak ukázat na jednom starozákonním příkladu. Je to příběh, nebo jsou to slova, která řekne Ježíš v kázání nahoře a říká: když tě někdo uhodí do pravé tváře, Matouš 5. kapitola, verš 38 a 41, nastav mu i druhou, a tomu, kdo by chtěl se s tebou soudit o košili, nech mu i svůj plášť. A kdo se domnívá, a kdo tě donutí ke službě na jednu míli, jdi s ním dvě. Vidíte, tady jsou ty moje oči, už to trošku zlobí. Jste srozuměni s tím textem? A kdybyste seděli nahoře a poslouchali Pána Ježíše, tak byste taky kývali hlavou a říkali: jo, máš pravdu, jo, souhlasíme, je to správné, když se to takhle udělá. Ano? Věřte mi, já jsem se setkal několikrát s případy, kdy mě tenhle text šel proti srsti. A když jsem si říkal: Pane Ježíši, prosím tě, já tě chápu, to, co jsi řekl, mělo asi nějaký smysl, ale v mém případě to nedává logiku. Ne, v tomhle případě, nezlob se, tohle já neberu. On to Ježíš zopakuje ještě jinými slovy o něco později, když se ho Petr zeptá: Pane, kolikrát mám odpustit svému bližnímu? Stačí 7krát? Už jste někomu 7krát za den odpustili? Zkuste to druhý den, znovu 7krát. Třetí den, znovu 7krát. Tak možná ještě těm dětem bychom to prominuli, jistě, až dorostou, budou lepší. Ale když to udělá někdo dospělý, 7krát za den, spočítejte si, kolikrát byste měli odpouštět svému bližnímu za týden, za měsíc, za rok. To je suma. Nemáte chuť takhle také skřížit ruce, podívat se na toho Ježíše za to ukazatelnou a říkat: Pane Ježíši, jo, mám tě rád, ale to, co říkáš, Řekneme to slušně, nezlob se, můj mozek to nebere. A věřte mi, že Ježíš musel zakusit i takovéto reakce, že lidé si ťukali na hlavu a říkají: prosím vás, ten člověk se zblázní. To najdete v Biblii, znáte to? Určitě. Dokonce jeho vlastní rodina, když si ho přišla poslechnout, tak říkají: prosím vás, vemte ho pryč, protože on se normálně zbláznil. To, co říká, to nikdo nemůže uskutečnit. Souhlasíte s tím textem?
když tě donutí. Když ti dá facku, tak mu nastav druhou tvář. Funguje to? Nefunguje to? Asi řekneme, funguje to, ale ne v mém případě, já to nikdy neudělám. Mám rád jednu anekdotu a dovolte mi ji tady možná připomenout. Tu jsem si nevymyslel, tu jsem skutečně skopíroval. Maminka připravuje lívance pro dva své kluky. Jeden se jmenuje Ryan, promiňte, Kevin, tomu je 5 let a Ryan má 3 roky. A protože oba dva kluci mají ty lívance šíleně rádi a nemůžou se dočkat, kdo už dostane ten první, tak se začnou požduchovat, jo, a začnou se předbíhat. A já si vemu ten první, ne, já si vemu ten první. A maminka, křesťanka, věřící žena, řekne, kluci, prosím vás, kdyby na vašem místě byl tady Ježíš, tak by řekl, ať si ten první lívanec vezme můj bratr. Kevin se otočí na svého mladšího bratra, ukáže na něho prstem a říká, Ryane, ty budeš Ježíš. Pochopili jste? Ryane, ty budeš Ježíš. Co to znamená? Já budu být ten první. Tak co říkáte, funguje to nebo to nefunguje? Poslali byste Ježíši takovou SMSku? Víte, mě k téhle tématice, a na chviličku jenom ji otevřu tady, přivedl jeden úžasný příběh. Dlouho jsem mu nerozuměl, až jsem ho musel zažít na svůj vlastní kůži. A to je to, co bych s vámi dneska rád jenom otevřel. Ten příběh je napsán v 1. Mojžíšově 26. kapitole. Nevzal jsem si větší Bibli, já to zkusím jenom ze svých poznámek, ale můžete sledovat. Od 15. do 25. verše. A víte co, ať není to jenom z jedněch úst. Můžu někoho poprosit, aby přečetl tuhle pasáž. 1. Mojžíšova 26, 15 až 25. Je to delší část. Předpokládám, že jste možná ji někdy četli, ale pokud ji přečtete a dosadíte si svoje jméno, tak nepochybně 90% z vás by poslalo Ježíši SMSku. Mám tě rád, ale tohle neberu. Tak, můžu poprosit 1. Mojžíšova 26, 15 až 25. Filištejci zasypali všechny studně, které vykopali Abrahamovi služebníci, za i zachoval otce Abrahama. A naplnili je prachy. A Abimelech řekl i za to, odejdi od nás, nebo jsi mnohem mocnější než my. I za které odtud odešel, upravodil se v Gerárském dvoru a usadil se tam. Znovu popál studně, které vykopali za to otce Abrahama, a které po Abrahamově smrti Filištejci zasypali. To jmenoval je stejný jako jeho otec Izak, koho služebníci kopali v tom úvalu a přišli na studni pramenité vody. Ale geráští pastýři se pastýři Izakovými přeli. Ta voda patří nám. Proto tu studni pojmenovali Esek, to je vada, že se s ním vadili. Vykopali tedy jinou studni a tu se také přeli, proto ji pojmenovali Sidna, to je sočení. Pak postoupil dál a vykopal další studni a odtud se již nepřeli. Pojmenovali Rechabo, to je prostorná. A řekl, teď už nám Hospodin poskytl prostor, obekom se mohli na zemi rozplodit. Odkud vystoupil do Beršeby. Tu noc se mu ukázal Hospodin a pravil, já jsem Bůh tvého otce Abrahama, neboj se, jsem s tebou, požehnám ti, rozmnožu tvé potomstvo, vy Abrahamovi, svému služebníku. Izák vybudoval oltář a vyzval Hospodinovo a vzýval Hospodinovo jméno. Postavil tam také svůj stan a jeho služebníci tam vyhloubili studni. Tu k němu přišli z Geraru a Abimelech se svým přítelem a Puzatem a Pichon, velitelé jeho vojska.
Možná, děkuju, tam jsme nemuseli dojít. Dobře, děkuju moc za přečtení. Takže úplně jednoduchý příběh. Izák a jeho studnice, respektive tátovi studnice. Kdo z vás jste kopali studnu? Nebo prohlubovali studnu? Víte? Víte, co to znamená? Já jsem si to užil v Boskovicích. Kousek jenom prohloubil a měl jsem toho takhle. A teď si představte, že tam na Orientu máte vykopanou studni a někdo vám ji schválně zahází nějakou sutí nebo harampádím, já nevím čím. Protože nechce, abyste tam bydleli. A Izák se tam na to podívá, druhý den přijde k té studni a zjistí, že studna je zasypaná. Zasypat studnu, to je jednoduché. Vykopat, to je něco jiného. A pak řekne těm služebníkům, víte co, tak dobrý, nevadí, jdem to vykopat. Vykopou, vyčistí, znovu je tam voda a v okamžiku, kdy je k použití, přijdou ti gerarští pastýři a řeknou, Izáku, milíš se, tohle není tvoje voda, to je naše voda. Běž o dům dál. A Izák? Tak dobře. Jdou k další studni, která byla zakopána, znovu jí. Možná nebyla zakopána, nebo vyhloubí další studnu. Dejme tomu o kilometr, o 2 kilometry, o 3 kilometry. A sotva je funkční studna, přijdou zase gerarští pastýři. Řeknou, prosím tě, ale i tahle studna je naše. Kam byste je poslali? Víte, kam je poslat? A Izák pokrčí rameny a říká, dobře, tak když ji chcete, když ji potřebujete, nevadí. Tak co byste řekli na takové kázání na tohle téma? Neposlali byste toho kazatele někam? A najednou zjistíte, že tohle je přesně to, o čem mluví také Ježíš v tom svém proslovu nahoře, v kázání nahoře. A říká, když ti někdo udeří do jednoho líce, nastav mu druhé. Víte, já jsem se strašně dlouho tomu bránil. Dokonce v době, když jsem odcházel od vás tady z komorní lhotky a šel jsem do Boskovic, tak to bylo těsně po revoluci a já jsem v Boskovicích měl příležitost se dostat na školy a přednášel jsem na školách křesťanskou etiku, o Biblii a prostě křesťanské dějiny, jo? V hodinách občanské výchovy. Vzpomínám si na jednom učilišti, většinou to byly střední školy anebo učiliště, na jednom učilišti, když se mnou ta paní profesorka šla do té třídy, já jsem mluvil o křesťanské etice a vzpomenul jsem také i ten Ježíšův výrok. Na konci poděkovala, pak mě vzala do kabinetu, říká, pane kazateli, ale já mám dojem, že to, co jste řekl právě na toto, na ten Ježíšův výrok, podporuje akorát šikanu. A já jsem jim musel dát za pravdu. Říkám, ano, máte pravdu. A teď jsme se rozpředl hovor, jestli tohle je vůbec správné o tom hovořit. Já říkám, ale Ježíš to řekl. A pak jsem dal určité vyjádření tady k tomu a já ho nechci teď v tuhle chvíli tady otvírat. Ona říká, ano, je to pravda, protože my jsme také některé věci podcenili. Jo, protože tam šlo víceméně o to, jak je možné, že škola připustí šikanu, jak je možné, že se někdo v té třídě dívá, když se někomu ubližuje a zůstane k tomu lhostejný. Já říkám, ale o tom mluví také Ježíš. Jo, ale ve chvíli, a to je trošičku jiná záležitost. A musím říct, že až do té doby jsem stále říkal, jsem rád, že tohle nemusím řešit. Pak přišel jeden okamžik, který mi nějakým způsobem udělal stopku a říkám, tak, chlapče, a tady jsi to na celé čáře prohrál. Budete se divit, ale už jsem byl, promiňte, zasloužilý kazatel. Jednoho největšího sboru, a to bylo ve sboru v Brně na střední. Pokud znáte tu modlitevnu, tak víte, že je v úzké ulici a v Brně zaparkovat, to je zázrak. Zaparkovat na střední ulici, to je ještě větší zázrak. Protože to je velice blízko centra. Já jsem měl jednu výhodu, že byt, kde jsme bydleli, byl spojen také s garáží a samozřejmě před garáží je výjezd. Takže já jsem byl vždycky vysmátý, protože vždycky jsem měl kde zaparkovat, protože do výjezdu zaparkovat se nesmí. A tak jsem vždycky počítal s tím, že přijedu
kdykoliv, kteroukoliv dobu a přijedu před svoji garáž, zaparkuju. Pak jsem zjistil, že ono to tak úplně není pravda. A zvláště, když jsem se pozdě večer vracel a najednou jsem objevil, že najednou v tom výjezdu si někdo klidně zaparkuje a já můžu stát a teď nemám co dělat. A to víte, v 10 hodin, v 10:30, zkuste někde troubit, zkuste sehnat mezi několika tisíci nebo stovkami lidí toho pravého viníka, kdo si zaparkoval ve vašem výjezdu. Ale spravilo to, že když tam někdo stál, já jsem přijel k tomu výjezdu, zatroubil jsem dvakrát, třikrát, ale tak nějak krátce, abych ostatní nezbudil. A většinou ti lidé okamžitě na to zareagovali, aha, já jsem si špatně zaparkoval, tak hned přiběhl, omlouval se, promiňte, já jsem jenom si odskočil, já jsem to potřeboval vyřídit, říkám v pořádku, ale nedělejte to, jo, protože ono se to nemusí vždycky, nemusí to být dobře pochopený. Pak jeden z těch řidičů to trošičku přeháněl, protože já jsem se skutečně už nemohl nějak dostat. Nakonec jsem objevil ještě možnost jiného zaparkování, říkám, nebudu se hádat. Ale neodpustil jsem si a měl jsem už takový krásný textík, takový lehce ironický, že by pane řidiči, ale velice by vám bylo užitečné, kdybyste se vrátil do autoškoly, abyste si ověřil některé, jo, pravidla a tak nějak slušně, hezky, jo, že takhle se to nedělá, příště by to mohlo být třeba i o trošičku dražší, jo. A pak mě jeden z těch řidičů rozhodil. A já jsem přijel, skutečně asi bylo 10:30, 10:45, celá ulice plná, druhá ulice plná, já jsem to objel dvakrát a říkám, nevím, zatroubil jsem lehce jednou, dvakrát, třikrát, stál jsem 10 minut. Říkám, to není možné, já přece nepojedu někde na druhý konec Brna, nebudu tam někde odstavovat auto. A tak jsem si říkal, dobře, já teda udělám něco, co se za normální okolnosti nedělá. Zavolal jsem městskou policii, říkám, prosím vás, ve výjezdu mě stojí zaparkované auto, to není moje, já se potřebuji dostat do garáže. Jo, klidně, počkejte, my tam hned přijedeme. Víte co, počkejte, my zavoláme odtahovku. Já říkám, no a musí to být, nedá se to, no asi jinak to nevyřešíme. Tak říkám, no doufejme, no tak dobře, tak zavolejte odtahovku. Tak jsem stál nalepený na těch dalších autech, přijeli policajti, městská policie, obhlídla si, nafotila si hezky. Říká, no to je jasně, to je na odtah, počkejte, my už jsme jim volali, tak oni už tady budou za chviličku. A tak jsem si říkal, třeba to pro některé bude poučením. Mimochodem, odtahovka v Brně, za odtah zaplatíte 2,5 tisíce. Vím to, protože dokonce jednou odtáhli dceři auto podobným způsobem. Takže jsem si říkal, no chlapče, kdybys byl zareagoval aspoň na to zatroubení, tak bych ti odpustil všecko. Ale tohle je trošičku za hranicí. A věřte mi, já jsem stál na tom okraji a ten policista říkal, jo, to je dobře, oni by se ti lidi naučili. A tak mě v tom ubezpečoval, že je to tak dobře. A pak přijela odtahovka. Policisté ukázali, to je ono, to je ten viník. Já jsem stál a teď jsem koukal, jak to auto zacouvalo k tomu, protože to je, tam je málo místa. Zvedl to rameno, teď spustí ty řetězy dolů. Obejde to auto, i on si to pěkně nafotil, aby bylo jasné, že nikde nic nepoškrábal, nepoškodil. A najednou se naše oči potkali. Ahoj, strejdo. A krve by se ve mně nebyl dořezal. On to totiž byl syn jednoho našeho bratra, který už delší dobu nechodil do sboru, ale my jsme se znali moc dobře. A věřte, to byla facka, kterou jsem nikdy nečekal. Protože zůstat v anonymitě, nechám vám odtáhnout auto, však v pořádku. Já jsem se začal jsem koktat, říkám, víš, já se nemůžu tady dostat, nemůžu tady nikde, ale jo, to je v pořádku. On to bral jako kšeft, protože samozřejmě on za to dostane zaplaceno. Ale věřte mi, já když jsem potom vyšel nahoru, ten pán se ani neukázal, když jsem si uvědomil, 2,5 tisíce bude muset zaplatit za to, že nereagoval na moje podněty,
A já už jsem to vyprávěl na několika místech, několik lidí za mnou přišlo. Prosím tě, co si z toho děláš svědomí? Teď to je v pořádku. To jsou pravidla. To je jeho chyba. Večer jsem otevřel Bibli, začetl jsem se do příběhu o Izákovi. A říkal jsem si, bratře kazateli, bylo to dobře? Bylo to správně? A já, možná, že mi někdo řeknete, prosím tě, nedělej si svědomí. Já bych v závěru možná toho, možná takového jenom krátkého zamýšlení, že on je to na trošku nadíl. Já bych vás rád seznámil, nebo prostě zastavil se u významu těch tří studnic. Proč Izák se zachoval jinak, než bratr Kaleta v Brně na Střední ulici? Vyplatilo se mu to, nebo se mu to nevyplatilo? Tu první, o kterou se začali vadit, nazvali slovem esek. A to je vadice. Vadice znamená nastartovat obrovský řetěz, který nemá konce. A prosím vás, teď zřejmě budu mluvit do života každého člověka, nebo téměř každého člověka, možná vás ne. Protože řekněte mi, jestli jste nevedli někdy dlouhodobý spor s někým. A když vy mu dáte tenhle argument, tak on řekne tohle. A vy řeknete, ne, tohle není pravda, protože já ti říkám, ne, tohle není pravda. Kdy má váda, vadice, nějaký konec? To je kolo, které se vám točí a zastaví se až v okamžiku, kdy vás musí rozseknout policie nebo soud. Jo, pokud to jde až tak do tuhého. Izák pochopil, že kdybychom se měli stále přijít o studnu, na kterou sice on má morální právo, promiňte, tak jako já jsem měl morální právo se dostat do své garáže, za kterou platím, a můj vjezd měl být volný, já jsem zjistil, že to nemá smysl, protože když to neudělá tenhle člověk, tak pozítří to udělá další člověk. A já budu stále ve sporu a možná někteří sousedé budou na to dívat velice hloupě. A Izák se rozhodl, říká, dobře, já to teda zkusím, já si vykopu další studnici. Možná u té první bychom řekli, dobře, obdivujeme tě, my bychom to neudělali, ale ty jsi to udělal, poklepeme tě na rameno, jsi dobrý. Když přijde druhá studnice, tak Izák, když se mají hádat o tu druhou studnici, jmenuje se Sitna. A Sitna je zřejmě horší ještě než esek, protože Sitna znamená sočení, být sokem. Což neznamená jenom někde se chvilku přijít slovně, ale znamená ze svého bližního udělat svého protivníka. Ty budeš můj sok. A my budeme spolu hrát, chcete-li tenis, ping-pong nebo cokoliv. Jak ty na mě, tak já na tebe. Do nekonečna. A Izák, když je postavený do téhle situace a zjistí, že teď jde skutečně do tuhého, tak se rozhodne udělat ten třetí krok a řekne, vykopeme ještě o kus dál jinou. Nevzal jsem sebou názorný příklad, který ale není těžké popsat. Představte si, že zde postavím naproti sobě Samuše. Teď tě vezmu, jak se říká, do úst. A mezi nás postavím lano. Někde bych možná našel tažné lano. A budeme se přetahovat. Kdo to vyhraje? No, bez pochyby Samuše. Jasně. Ale představte si, že to jsou skutečně rovnocenní siláci a budou se přetahovat. Kolik zbytečné síly ztratí kvůli tomu, aby jeden uchvátil větší kus. Víte, co udělal Izák? Pustil lano. Víte, co se stane v tom okamžiku? Já to zkouším někdy s dětmi. Ale dozadu postavím dospělého. A v tom okamžiku dojde k velkému překvapení. Když já pustím lano, tak ten člověk spadne. Já zůstanu stát. Stojí mě to lano za to? A Izák se rozhodl, že radši zůstane stát, než by za každou cenu chtěl přetáhnout tu svoji pravdu na svoji stranu. A věřte, já jsem objevil, že přesně totéž jsem měl udělat.
asi 400 metrů, 400-500 metrů od nás, od střední, bylo parkoviště před nějakým supermarketem. Tam jsem klidně mohl zaparkovat. A přemýšlel jsem, jestli mi těch 15 minut, které jsem čekal na městskou policii, na odtahovou službu, stálo za to, než abych ujel těch 500, 600, 700 metrů, možná takhle, a došel si za 3 nebo 4 minuty zpátky a ráno si zaparkoval to své auto zpátky do garáže. A já jsem si uvědomil, že bylo lepší ten provaz pustit. To krásné, co je v závěru toho příběhu, je to, že ta třetí studnice je nazvaná Rechobot, prostorná. A Pán Bůh řekne, Izáku, jsem na tebe pyšný, já ti požehnám, že se rozhodl dvakrát pustit to lano, protože teď jsem ti udělal prostor a na konci toho příběhu dojdou lidé, kteří mu ubližovali, kteří se s ním o to lano přetahovali, říkají Izáku, my bychom si chtěli s tebou dát věci do pořádku. Uzavřeme smlouvu. My jsme totiž pochopili, že jsi silnější. Jestli budete v týdnu někdy řešit tenhle problém, v jakékoliv oblasti, zkuste si uvědomit, že pustit lano a zůstat stát na nohou je vždycky lepší, než za každou cenu ztracet zbytečně sílu. Esek, Sitna, Rehobot. Bůh vám žehnej. Amen.